kapitole Algebraické výrazy se na základní škole používá tří vzorců pro úpravu výrazu. První dva, které vám ukážu v tomhle videu, jsou hodně podobný a v podstatě fungují stejně, jenom se liší znamínkem. A ten třetí vzoreček, na to vám potom natočím speciální video. Tak, ty první dva podobné. A plus B, to celé na druhou, se rovná A na druhou plus 2AB plus B na druhou. Druhý vzoreček a minus b, to celé na druhou, se rovná a na druhou, minus 2ab plus b na druhou. Tyhle vzorce byste se měli naučit na Ale musíte vědět, jak fungují, jak se používají. A to vám ukážu teď na konkrétním příkladě. Takže když si vymyslím třeba x minus 3, to celé na druhou. Tak podívám se na ten vzoreček s tím mínusem, protože mám minus beru vzoreček s mínusem, a teď ten vzoreček je vlastně předpis, takový návod, který mi říká, co s tím mám udělat. A ten návod říká, vem Ačko, to znamená vem první člen z té závorky, z toho zadání a dej ho na druhou. Tak já to udělám to samý tady s tím mým zadáním. Mám tam X, takže vezmu X jako první člen a dám ho na druhou, píšu X na druhou. Potom, protože tady je mínus, a tady v tom vzorci je mínus, já mám mínus, tak teď jsem k druhému členu píšu taky mínus. A ten prostřední člen, to 2AB, to je vždycky to nejtěžší, co ty děti ve škole dělají špatně, ten mi říká, že mám dvakrát vynásobit první člen, to Ačko, krát ještě ten druhý člen. Tak já to udělám tady s tím jim. Takže dvakrát první člen, dvakrát x, to je 2x, a ještě krát druhý člen, krát 3, 2x krát 3 je 6x, takže ten můj prostřední člen je 6x. Teď ještě ty znamínka. Buď to se to naučíte, jak ty znamínka fungují, že u prostředního členu je vždycky mínus, protože tady bylo mínus a u posledního je vždycky plus. A nebo on vám tam vlastně to znamínko vyjde, když budete násobit celý ty členy i s těma znamínky. Takže když vezmu první x a chci ho dát na druhou, kladný, e, kladný člen dávám na druhou, zůstává kladný. A pak ten prostřední násobem kladnou dvojku, prvním členem, tím x, to je taky kladný. Takže když násobím dvě kladné věci, vyjde mi kladný. Takže 2x x, to je 2x, kladná věc, kladný člen. A teď to násobím minus trojkou krát minus 3. A když násobím kladnou věc zápornou věcí, tak mi vyjde minus. Takže ono tam minus 6 vlastně vyjde, aniž byste si to museli pamatovat, jestli tam je plus nebo minus. Tak a teď jdem na ten poslední, jo? Ten poslední mi zase říká, vem uh, druhý člen z té závorky a dej ho na druhou. Takže já vezmu ten druhý člen z té závorky, dám na druhou tři, na druhou je devět. Buď to si pamatuju, že tam je vždycky plusko před tím posledním, a nebo mi to vyjde, takže vezmu celou minus trojku a když dávám minus trojku na druhou, na sudou mocninu, tak to minus se mi stejně zmizí. Zůstane to kladný, kladná devítka. Jo? Tak, zkusíme něco složitějšího, třeba. 7x plus 4y, to celé na druhou. Tak, teď máme vzoreček s plusem, takže jeden podle toho prvního, ale v podstatě to funguje stejně. Zase ten návod říká, že mám vzít první člen a dát ho na druhou. Takže vezmu 7x a dávám na druhou. Když to máte číslo i písmenko, i neznámou, tak musíme dát zvlášť to číslo na druhou a zvlášť to písmenko na druhou. Takže 7 na druhou je 49 a potom píšu x na druhou. Teď, protože tady je plus, podle toho vzorečku tam má být plus, nebo vím, že násobím dvě kladné věci a tam mi vyjde plus, kladná věc, a potřebuju ten prostřední. Takže dvakrát ten první člen, krát ten druhý člen. Dvakrát 7x, to je 14x, krát 4y, to je 56xy. Nebo to můžu udělat takhle. 7 x 4, to je 28, krát 2 z toho vzorečku, to je těch 56, a připíšu tam to x a y, ty čísla. Plus a poslední člen 4y dávám na druhou, takže zvlášť číslo 4 na druhou, to je 16, a y dávám na druhou, takže 16y na druhou. Tak, může to být ještě těžší, třeba vám tam vymyslím zlomky, takže bych mohla mít 3 pětiny x minus 5 polovin, to celé na druhou, funguje to zase stejně. První člen potřebuji dát na druhou. Tak, teď je zádrhal v tom, jak dát zlomek na druhou. Zlomek dáte na druhou, takže dáte zvlášť na druhou toho čitatele a zvlášť na druhou toho jmenovatele. Takže 3 na druhou je 9, 5 na druhou je 25 a nezapomenu na to písmenko, to musím dát taky na druhou to je první člen. Teď tady mám mínus, takže vím, že bude mínus, nebo vím, že násobím jednu kladnou, jednu zápornou věc, proto vyjde záporně ten výsledek. Aby měla bych násobit dvakrát první člen krát druhý člen. Tak já si to tady rozepíšu, abych to viděla, protože s těmi zlomky je to trošku složitější. Dvakrát, já si z toho udělám rovnou zlomek, dvě jediny, krát ten první člen, krát ten druhý člen. A normálně si to v těch zlomcích zkrátím, takže vidím, že dvojka jde zkrátit s dvojkou, pětka s pětkou a teď už vynásobím jenom to, co mi tam zbylo. 1 x 3 je 3 x 1 je 3. Dole mám 1 x 1 1 je 1, takže z tohohle mi vyšla trojka. Ten prostřední člen je teda 3, ale nezapomenu tam dopsat to písmenko 3x. Tak plus. A teď zase poslední člen na druhou, takže zvlášť čitatel na druhou, 5 na druhou je 25 a zvlášť jmenovatel na druhou, 2 na druhou je 4. Hotovo. Jo? Ještě by to mohlo být těžší v tom, že bych mohla mít mocniny i vevnitř v té závorce, takže třeba 2x na třetí plus 5x to celé na druhou. Tak, fungují stejně jako předtím podle vzorečku, takže první člen na druhou, 2 na druhou, to je 4. A teď vy potřebujete dát x na třetí a to celé na druhou. Tohle už umíme. Když máme mocninu a chceme to ještě umocnit, tak ty mocninky, ty exponenty, ty malý čísílka se mezi sebou násobí. Takže tohle je x na šestou. Proto za tou čtyřkou budu mít x na šestou. To je první člen. Plus teď. Dvakrát. 2x dva na třetí krát 5x. Takže 2 krát 2 je 4, krát 5 je 20. A teď potřebuju vynásobit x na třetí krát x když násobím, tak tam se ty exponenty sčítají. Tady, když žádný není, tak je to jako na prvou. Tím pádem x na třetí krát x mi vyjde x na čtvrtou. Za tou dvacítkou musí být x na čtvrtou. Plus a poslední člen 5x dávám na druhou, takže 5 na druhou je 25 a x dám na druhou. Hotovo. Takhle to funguje, ať si tam vymyslím, co si tam vymyslím. Teď ještě vám chci ukázat jednu věc. Tady koukáme zpátky na to zadání, a ten první příklad, co jsem dělala. Co kdybych to zadala obráceně, že bych měla minus x plus 3. Tak, funguju stejně, akorát teď tady nemám jakoby ten předpis, ten vzoreček, ale ono to funguje furt stejně, jenom si budu hlídat ty znamínka. Takže budu mít minus x, to je první člen a já ten první člen potřebuju dát na druhou, protože to dávám na druhou, to minus zmizí a vyjde mi kladný výsledek. Prostřední člen je dvakrát ten první, krát ten druhý, takže dvakrát minus x to je minus 2x. A minus 2x krát 3 je minus 6x. A pak poslední, 3 na druhou je 9. A teď, když se podíváte, tak mi vyšel úplně stejný výsledek jako tady. Takže vlastně, když je tam jeden záporný člen a jeden kladný člen, tak se to dělá podle toho druhého vzorce. A teď ještě vám ukážu tenhle, kdybych změnila zadání, kdybych tam dala záporné oba dva. Takže takový příklad se taky může objevit. Tak a zase funguje stejně podle toho vzorečku, jak jsem to dělala předtím. Takže mám minus 7x a chci to dát na druhou, protože dávám na druhou minus zmizí a mám 7 na druhou 49, x na druhou. Teď ten prostřední člen. Minus 7x krát 2, to mám minus 14x. A minus 14x krát minus 4, protože násobím dvě záporné věci, tak mi to vyjde plus 56xy. A teď poslední člen, minus 4y dávám na druhou, protože dávám na druhou, na mocninu, zase zmizí minus a vyjde mi tam 16y na druhou. A teď, když se podíváte, co jsem měla předtím, tak je to zase úplně stejný. Takže když mám buď oba dva členy kladní, anebo oba dva členy záporný, tak se to dá dělat tady podle toho horního vzorečku. Jo? Tak, no a ještě to funguje uh, zpátky. Ještě byste mohli mít, třeba v přijímacích zkouškách to bývá dost často, uh, zadaný, zadaný, uh, jakoby ten trojčlen a potřebujete jeho stáhnout zpátky do té závorky. Takže já si tady použiju něco, co už jsem tady měla vymyšlený, vezmeme to x na druhou minus 6x plus 9 a teď jak se to dělá zpátky. Když mám takhle tři členy a přitom tady ten první člen a ten poslední člen mi jdou odmocnit, tak se to dá stáhnout zpátky do závorky, ale ta bude na druhou. Ale musím potom zkontrolovat ten prostřední člen, jestli mi tam sedí, jo. Jak se to udělá? Vezmu ten první člen a odmocním ho, takže to je X. -ko. Pak tady nám znamínko od toho prostředního, když tam je mínus, tak tady bude mínus. Kdyby tam bylo plus, tak tady bych psala plus. Odmocním ten poslední, takže odmocňuji devítku. Tak a teď si pro jistotu dokontroluji, jestli mi sedí ten prostřední člen. Ten prostřední člen jsme říkali, že se spočítá dvakrát tohle, krát tohle, takže dvakrát x je 2, x 3 je 6, x sedí, takže tohle je v pořádku. Tady ty tři členy se dají stáhnout zpátky takhle do závorky. Ale někdy tam bývají chytáky, někdy bych mohla mít třeba tohle. Začala bych stejně, první a poslední člen se mi dej odmocnit, takže bych to zkusila, jestli to jde. Jenomže teď, když si to dopočítám zpátky, tak vím, že mi tady má být minus 6x a já tam má minus 10x, takže tohle vzoreček není, nejde to upravit podle toho vzorce. Jo, hotovo, první dva vzorečky umíme.